Tak jako každý rok i letos ocenil ministr vnitra Ivan Langer sportovce roku ministerstva vnitra. V paláci Žofín v Praze se na slavnostním vyhlášení nejlepších sportovců setkali nejen milovníci sportu, ale i ti, kteří ministerstvo vnitra reprezentují. Nejlepším rezortním sportovcem se stala Kateřina Emons za získání zlaté a stříbrné medaile na olympijských hrách v Pekingu. Ministr vnitra Ivan Langer při letošním slavnostním předávání cen ocenil sportovce svého rezortu těmito slovy. Jsem na ně hrdý, protože o mě snad je trošku známo, že jsem sportovec s tělem i duší. S hodou okolností, vy jste to neříkal, ale Jirka je orientační běžec, Zdeněk Zajíček je basketák, Jarda Salivar to je pingpongář, já jsem házenkář, takže myslím, že to vedení ministerstva má skutečně sportovního ducha a žije nejenom tady policisty, nejenom hasiči, nejenom lidmi, kteří se starají o chod veřejné správy, ale také se svými sportovci a jsme na ně hrdí. V rámci programu bylo vyhlášeno 10 nejúspěšnějších sportovců ministerstva vnitra. Nejlepší sportovec Hasičského záchranného sboru České republiky a policie České republiky a také nejlepší družstva Hasičského záchranného sboru a policie České republiky. Nejlepší sportovce ocenili ministr vnitra Ivan Langer, policejní prezident plukovník Oldřich Martinů a generální ředitel Hasičského záchranného sboru generálmajor Miroslav Štěpán. Jak už bylo řečeno, cenu nejvyšší si odnesla Kateřina Emons, kterou zastoupili její rodiče. Druhé místo obsadil lyžař Lukáš Bauer a na pomyslnou třetí příčku se postavila veslařka Miroslava Knapková.